Jako každý rok i letos se radní Zlínského kraje ohlíželi za svým hospodařením. Na květnovém zasedání odsouhlasili závěrečný účet. Rozpočet za rok 2012 schválilo zastupitelstvo jako schodkový. Příjmy měly dosáhnout 8 miliard 335 milionů korun a výdaje 9 miliard 263 milionů. Schodek měl být uhrazený čerpáním dlouhodobých bankovních úvěrů. Součástí pak byly splátky úvěrů čerpaných v předešlých letech ve výši 103 milionů korun a návratná finanční výpomoc 150 milionů v souvislosti s projektem strategické průmyslové zóny Holešov, poskytnutá Zlínskému kraji ze státního rozpočtu. Rada schválila závěrečný účet a doporučila zastupitelstvo Zlínského kraje jeho schválení s tím, že oproti původně plánovanému schodku přesahujícím 900 milionů konečně schodek činil 246 milionů. Oproti očekávání tak byl schodek nižší. V průběhu roku pak došlo k zásadním úpravám rozpočtu. Jednalo se o navýšení příjmu a výdajů účelovými dotacemi ze státního rozpočtu, zapojení finančních prostředků nevyčerpaných v roce 2011 nebo zapojení odvodů ze zisku obchodních společností. Byly tam také zapojeny prostředky těch organizací založených, které hospodaří se ziskem a v průběhu roku jim zakladat Zlínský kraj nařídí odvod a tyto se zapojí, bylo to zejména u údržby silnic a znovu pak majetkovým správce ředitelství silnic Zlínského kraje. Zhodnocení rozpočtového hospodaření Zlínského kraje zatím schválili radní. Dokument teď do rukou dostanou zastupitelé.